Hlineckému cyklokrosaři Filipu Adelovi se v uplynulé dva víkendy dařilo. 25. května se v rámci světového poháru horských kol v Novém Městě na Moravě jelo i akademické mistrovství České republiky na 80 kilometrů. Filip se po celý závod pohyboval na jeho čele, vždy byl v rozhodujících únicích a v závěru zvítězil s dostatečným náskokem před ostatními favority. Filip Adel vybojoval pro hlinecké barvy titul akademický mistr České republiky pro rok 2013. V závodě porazil Jana Jobánka z týmu Merida, mimo jiné čtvrtého na mistrovství Evropy v maratonu v roce 2012, i favorizované závodníky Petra Šťastného z České spořitelny a Jana Hrušku z týmu Toyota Dolák. O týden později Filip Adel přesedlal z horského kola na silnici a od 30. května do 2. června startoval na mezinárodním etapovém závodě Lidice 2013. Nejlepšího výsledku se mu podařilo dosáhnout v nedělní královské etapě v okolí Křivoklátu. I když měl 28 km před cílem defekt zadního kola, dokázal se vrátit do hlavního pole a v závěrečném stoupání na Křivoklát obsadil v cíli 5. místo. Celkově Adel obsadil v tomto mezinárodním etapovém závodě pěkné 13. místo.